Nazdar kapitáni, dneska tady mám pro vás recenzi na další prémiovou loď. Ono těch prémiových lodí je teď už tolik, že ani člověk nestíhá dělat pořádně videa. Není to nic jiného než Edgir, momentálně zakoupitelný ve zbrojnici za 19 000 goldů, případně ve stromu lodí za 1 milion free expu. Je to, dá se říct, taková variace na Siegfrieda, nebo Siegfried v trošku jiném pojetí. Hlavním rozdílem jsou děla, absence spotovacího letadla a myslím, že pár dalších rozdílů tam ještě bylo, ale obecně největší rozdíl jsou právě děla. Vezmeme to každopádně od začátku. Pancíř shodný, dá se říct, se Siegfriedem, to znamená 7 mm na čumáku, poměrně dost slušný boční plátování, hlavně ta zvýšená bočnice 90 mm, pokud se naúhluje, tak dokáže něco odingat. Stejně tak u čumáku doporučuji nebýt k bitevkám přímo nosem nebo zádí, ale být naúhlovaný, protože 27 mm samozřejmě hrozí reálný riziko overmeče. U 27 mm jsou to 406 mm děla a výše, to znamená všechny, dá se říct, bitevky, které budete potkávat na těle těch týrek s výjimkou Tirpiců, Bismarcků a dalších lodí, co mají 380, Jean Bart. Tam dokáže ta příď ty granáty podingat, ale jinak 406 mm a veš ho hrozí, nebo nehrozí, ale je reálný overmatch. Co se týká Citadely, je to zase podobný, nebo nepodobný, ale stejný jako u Siegfriedu, takže vystupuje celkem dost z vody, hlavně ve otočce, pokud ukážete část boku, který nebude naúhlovaný, bitevky nebudou mít žádný problém vás citadelovat, takže uhlování v Ajiru je samozřejmě klíč k úspěchu. K větší schopnosti přežití napomáhá i zvýšená porce HPček, jak je u superkřižníků zvykem, 62 850, a rozumná protitorpedová obšívka, kdy hlavně torpéda z letadlovek mají ten damage poměrně redukovaný. 37% je na křižník hodně slušná hodnota. Děla jsem zmínil největším rozdílem proti Siegfriedu, jejichž recenzi už mám na kanálu. Je to spíš taková zmenšená bitevka, ten Siegfried Ajir je spíš takový ten typický superkřižník. 305 mm je celkem standardní ráže děl pro superkřižník tohohle týru. A to nese samozřejmě svoje negativa i pozitiva. Za A, ty děla zdaleka nejsou přesný jako na Siegfriedovi, kterých má jenom 6, tady jich máte 9, ale ta přesnost u Siegfrieda je daná tím, že má vlastně disperzi těch děl křižníkovou, zatímco Ajir má tu disperzi superkřižníkovou. Je to maličko rozdíl, ale je to takový mix mezi křižníkem a bitevkou, takže není to tak brutálně přesná záležitost jako Siegfried, kde spíš spolíháte na vaši schopnost přesně zamířit. U Ajir ta disperze dokáže občas potrolit, samozřejmě čím víc zkracujete vzdálenost, tím ty děla jsou užitečnější, nebo řekněme účinnější. Na druhou stranu současná meta vybízí k hraní na větší vzdálenosti, hlavně z začátku hry. To znamená, ten základní dostřel, který je myslím nějak 18,2-18,3, jsem o něco vylepšil modulem na zvýšený dostřel, protože hlavně na začátku těch her je třeba hrát trošku opatrně. Přijdete o nějaký 2 sekundy reloadu, ale není to zase takový problém. Příjemným bonusem toho modulu na zvýšený dostřel je absence negativního efektu k otáčení dělových věží, který u Ajiru nejsou z nejrychlejších. 25 sekund v základu, tím modulem na zvýšený DPM se dostaneme někde přes 30 sekund. To znamená, jedna z mála lodí, kde se vyplatí modul na dostřel, hlavně z toho důvodu, že Ajir na rozdíl od Siegfrieda nemá spotovací letadlo, nebo vůbec tu možnost spotovacího letadla, a ten dostřel si nějak nemůžete prodloužit. Takže z počátku hry, kdy spamujete spíš héčka na bitevky, snažíte se o zapalování, čemu pomáhá vysoká penetrace na héčku i velmi slušná šance na zapálení 28%, je ten modul na dostřel zrovna u Ajiru dobrá volba. Jinak hlavním prodejním trhákem této lodě by měly být spíš APčka, který ale samozřejmě díky nižší ráži, nižší penetraci a horší přesnosti se začínají profilovat jako účinný až na kratší vzdálenosti, řekněme pod 15 km.
ale k dělům a jejich výkonnosti se dostaneme až v replay nebo v živé hře. Pojďme dál. Co se týká statistik, Ajir má i o něco vylepšený sekundárky, stejně jako Siegfried. Základní dosah 8,3 km, je to myslím bez žádného modulu a ničeho dalšího. Na druhou stranu, kočníky už nemají možnost práci, zvýšenou přesnost sekundárek a obecně sekundárky se staly gimmickem. A Wargaming vlastně efektivně posledním reworkem kapitánu jakýkoliv sekundárkový legrácky zabil, protože prostě ze hry chce vysosat veškerou zbývající legraci. Aby prostě už to byl jenom Snipefest a Campfest hečkových spamerů. Je to smutný trošku a Siegfried i Ajir tak přišli o ten meme build, kdy se dali postavit nějak trošku na sekundárky a mohli jste si užít trošku legrace. Bohužel Wargaming legraci ve svých hrách nenávidí, ale možnost už tady není a sekundárky můžeme s klidem vynechat. Podobně jako u Siegfriedu máte 2x4 torpédometry, každý na každé straně, s klasickými německými torpédy, to znamená 13 700 damage. Nepočítejte s tím, že budete nějak tím vyndávat celý bitevky, samozřejmě ten damage je dost nízký. A pokud se dostanete k lodím jako Musashi, Yamato, který mají velmi slušný protitorpedový obšívky, ale i ostatní bitevky, tak nepočítejte s damagem víc než nějakých 30 tisíc na salvu těch torpéd, i když trefíte ty torpéda všechny. Není to žádný zázrak, ty torpéda. Stejně tak dosah 6 km, rychlost 65 uzlů, prostě klasický německý torpéda, který znáte z bitevek a ostatních křižníků. Protiletadlová obrana není vůbec špatná, sice flaků je pouze 6, což není žádný zázrak, ale ty kontinuální damage jsou úplně nízký, navíc většina toho damage je na střední a vzdálený auře, která má navíc dosah 6 km, takže obecně, co se týká protiletadlové obrany, na tom není Ajir vůbec špatně, lze posílit samozřejmě dalším skillem na kapitánovi, případně si vzít místo Hydra protiletadlovou baráž, což v současné metě nemusí být vůbec špatná volba, protože na blízko se zase až tak s Ajirem jako dřív pouštět nemůžete, na druhou stranu by to byla škoda. Ajir samozřejmě disponuje výkonným německým hydrem s dosahem 6 km, což může být v těch soubojích na blízko výhoda a v pozdějších fázích hry se pořád dá jet na blízko, takže já obecně volím spíš to hydro, hlavně kvůli tomu, že je právě to výborný německý s dlouhým dosahem. Ale i co se týká protiletadlové obrany z baráží, by to byla velmi silná protiletadlová loď, bez baráže vám to stačí tak na to se ubránit. Na druhou stranu máte slušnou protitorpedovou obšívku, rakety zas až tolik damage vám nenaloží, protože, jestli se nepletu, na to jsem zapomněl, paluba 30 mm a dobře, tak i rakety vám budou trošku vadit, máte i do superstruktury, ale největším problémem u Ajira jsou samozřejmě AP bomby, což se dá vyladit nějakým úhlováním a otočením se těm střelnovým bombardérům. Takže ta protiletadlovka celkem stačí na vaši obranu. S protiletadlovou baráží je to i poměrně dost slušná protiletadlová loď, ale otázka, jestli do toho chcete investovat právě to, že přijdete o hydro a investovat do toho nějaký body na kapitánovi. Samozřejmě se může stát, že budete ve hře, kde letadlovku nepotkáte. V 9. týru je hodně her bez letadlovky, protože pokud chytnete čistě devítkový matchmaking, co se stává celkem často, tak tam většinou žádná letadlovka nefiguruje. To znamená, byla by škoda do Ajira investovat nějak zbytečně moc skillů a modulů a zařízení na protiletadlovou obranu. Co se týká manévrovatelnosti, kormidlo 1,2 sekundy je s modulem na kormidlo, protože bez něj jsme na nějakých 14 sekundách a loď zrovna obratná není, ani poměr otáčení není zázračný, jsou to oboje údaje nebo hodnoty dost bitevkový a vzhledem k tomu, že nechcete ty AP salvy ani HS salvy z bitevek moc tankovat, spíš se jim vyhýbat, kormidlo mi přišlo jako vhodně. Volba, ačkoliv samozřejmě přijdete o tankovací modul, což by nebylo úplně k zahození, ale to kormidlo mi po nějakém zkoušení přišlo jako o něco důležitější, protože je lepší se té salvě vyhnout, než ji potankovat. Tomu vám pomáhá i slušná rychlost 35,2 uzlu, je to samozřejmě s vlajkou, takže se dá celkem rozumně dostat z nějakých ošklivých situacích a nejlepší variantou je využívat právě to
trošku lepšího kormidla, než mají bitevky a hráci s rychlostí, než ten damage tankovat napřímo. Concealment je shodný se Siegfriedem, to znamená 1,9 km. Dokážete celkem rozumně zhasnout, využít ty rychlosti a ujet, pokud se dostanete do nějakého problému, nebo naopak v nějakých pozdějších fázích hry. Když se pustíte do nějakého puše nebo nějakého jolíčka na bitevku, tak těch 35 uzlů taky není úplně k zahození. Dostáváme se nepřímo k modulům. Samozřejmě Main Armaments Modification je jednička, nechcete přicházet o dělový věž ani torpedomety. Prodloužený hydro, není to rozhodně nutností na křižník typu Agir, pokud budete volit tankovací modul nebo Engine Room Protection 2. Spíš bych si vzal ten Engine Room Protection 2, určitě neuděláte chybu. Zlepšená přesnost těl, tady zase není moc o čem spekulovat. Na čtvrtém slotu, jak jsem říkal, je možnost ať už Damage Control i Propulsion Modification jednička, protože to budete někde zádí k bitevkám, budete si chtít hrát s rychlostí, rychle se rozjíždět, zpomalovat a džukovat, tak salvage z bitevek. Kormidlo taky není rozhodně špatná volba ani z jedním modulu, který tady jsou na výběr, chybu neuděláte. Na dalším slotu samozřejmě Concealment. Dá se postavit z Agira i takový meme build, kdy se vykašlete kompletně na kamufláž. Vemete si na kapitánovi, který to byl skill, Heavy, HE and Subshells, a k tomu si můžete vzít ještě vykašlat se na Concealment, vzít si k tomu ještě třeba těžký APčka, prostě si udělat takovej meme build bez kamufláže s tím, že budete pořád svítit, budete střílet o něco rychleji. Ale ve výsledku to není efektivní a ani moc zábavný, protože byste neustále svítili, takže pořád platí, že ve hře je kamufláž jedna z největších předností, takže celkem bez diskuze kamufláž a na posledním slotu, jak už jsem zmínil, kvůli té absenci spotovacího letadla doporučuji spíše modul na dostřel. Pokud budete chtít hrát aktivněji a spíš víc na blízko, modul na reload taky není špatná volba. Počítejte s tím, že se vám zpomalí dělový věže a přijdete o 3 km do střelu, což v současný metě nemusí úplně vždy vyplatit. Je to smutný, že já doporučuji moduly na dostřel, člověk, který to nevozil nikdy na ničom, ale bohužel Wargaming veškerou legraci, veškerý puše a veškerou aktivní hru neustále zabíjí dalšími a dalšími kroky a tak se i z modulů na dostřel stává na některých lodí celkem nutnost. Tím jsme se dostali ke kapitánovi, chcete si samozřejmě zrychlit otáčení dělových věží. Já jsem někdy na začátku videa zmínil, že těch 25 sekund je v základu, ale jsem kecal, v základu je myslím 30 sekund, až z Grease the Gears, ještě vylepšený Ginterem Litiencem, který ten bonus má něco lepší, se dostáváme na těch 25 sekund. Gunfeeder celkem nutnost, protože je to jedna z lodí, kde musíte celkem často střídat a vhodnou skladbu munice, to znamená Gunfeeder celkem nutná záležitost. Stejně tak jsem zvolil Last Stand, protože už se mi stalo, že mi bylo vyřazený kormidlo nějakým HSPem bitevek na záď lodi. Není to příjemná věc, když se to v kruzích. Za dva body Priority Target, pořád chcete mít přehled, co na vás míří, čemu se uhlovat, v jakém jste nebezpečí. U křižníků je to pořád neocenitelná záležitost i za ty dva body. Superintendant kvůli extra healu, Concealment Expert. A tady jsem se nebál trošku experimentovat. Tady vám v podstatě zůstane 5 bodů, a vlastně 6 bodů a máte několik možností, kterou cestou se vydat. Můžete jít cestou lepších APček, což je skill bez negativního bonusu a nemusí být určitě špatný. Na druhou stranu, tady už ty děla nemají žádný nějaký vylepšený penetrační úhly, co se týká APček. APčka jsou sice velmi slušný, ale 5% by platilo pouze, pokud byste ty APčka stříleli výlučně, což u Agiru momentálně úplně jakoby nejde, protože když budete střílet bitevky na nějaký větší vzdálenosti, tak Hčka jsou prostě lepší volba. Stejně tak u torpedoborců chcete střílet Hčka a Heavy AP Shells jsou jasná volba spíš u křižníků typu Alaska, který mají APčka s vylepšenýma penetračníma úhlama, věci jako právě Siegfried, který že ho střílí čistě, nebo ve valné většině případů APčka, věci jako Petropavlovsk. Takže tam bych Heavy AP Shells nevolil, stejně tak bych nevolil Heavy HE and Subshells, protože sice
Sice by to nebyl špatný bonus 10% na damage heček, ale ty hečka mají sami o sobě celkem nízkou alfu, takže zas až tolik nevylepšíte a zničili byste si kamufláž a vaši možnost útěku ze situací, ve kterých nechcete být. Takže úplně nemůžu doporučit. RPF taky nedává smysl na křižníku typu Agir, protože nemáte samozřejmě žádný radar ani možnosti, jak spotovat nějaký DDčka a podobně. AA Gunner by nebyl špatná volba, ale zase investujete 4 body do věci, kterou využijete pouze pokud je ve hře letadlovka, a jak jsem zmínil na 9. týru v 6 devítkových hrách, ta letadlovka většinou není. Takže jsem jako na jedný z mála lodí zvolil jeden z těch nově přidaných skillů, který zvyšuje váš reload o 8% v případě, že ve vašem spotting range je spotnutá nějaká loď. Což se samozřejmě hodí do pozdějších fází hry, kdy jedete na blízko a kdy se snažíte bojovat s nějakým třeba nepřátelským křižníkem nebo super křižníkem, případně bitevkou, jedete na torpéda a tak dále a tak dále. Ten bonus k reloadu nemusí být vůbec k zahození. K tomu vám to sníží i reload na sekundárkách, což zrovna u Ajiru, který ten dostřel má na 8,3 km, je sice pořád relativně zbytečný, ale ten je to třeba méně zbytečný než u jiného křižníku, takhle to řeknu. A většina těch ostatních skillů už zrovna u Ajiru nedává moc smysl. 1% na hečku samozřejmě nehraje už takovou roli, navíc je to za 2 body a za ty poslední 2 body, kterými tady na tom Litiencovi chybí, dám samozřejmě do Expert AA Marksmana, protože za 2 body je tenhle ten skill dobrá value, kvůli tomu, že přidává jeden flak a o něco větší damage v priority sektoru, což může být užitečný, navíc samozřejmě na Ajirovi nemáme nic jako smoke, engine boost, radar a zlepšovat si hydro nedává smysl. Rychlejší reload torpedometů taky nedává smysl u Ajira a torpedo speed vlastně taky ne. Možná ještě vhodnou, nebo ne vhodnou, ale nějakou jednou z mála nějakých trošku meme variant by bylo plus 15% torpedo damage, protože v ten moment, kdy se dostanete k nepřátelské bitevce v nějakých asi pozdějších fázích hry a dostanete se k využití těch vašich torpéd, tak 15% z celkem anemických torpéd udělá celkem dost a 15% by vám zvedlo vlastně ten damage na určitě přes 15 tisíc, nějakých 15,5 tisíce. Tady rychlou matikou jsem spočet. A mohlo by to samozřejmě znamenat rozdíl mezi tím, že tu nepřátelskou bitevku nakousanou tou salvou torped potopíte nebo nepotopíte. Takže, ale je to hodně situační věc za 3 body. Ono teda i ten Top Tate Gunner za 4 je hodně situační věc, ale dá se to využít a za poslední 2 body teda Expert AA Marksman. Pokud se chcete vykašlat na situační věci, tak místo toho Great Gunnera bych volil ty Heavy AP Shells, protože to je nijak nepodmíněný bonus a prostě větší damage na APčkách. Bohužel těch 5% je celkem málo na to, aby se vám to ve výsledku nějak extrémně vyplatilo. Otázka, ale zvolil jsem nakonec teda jako finální tenhle ten build s tím, že za poslední 2 body tam přijde právě Expert AA Marksman. Tak, to bylo všechno k teorii, co se týká Ajira, projeli jsme si moduly kapitána a statistiky lodě. Obecně musím říct, že Siegfried vyhovuje o něco víc, protože spotovací letadlo, protože dělá velkého kalibru s výbornou přesností a měl jsem s ním rozhodně lepší výsledky než s Ajirem, ale i Ajir, pokud se dostanete do nějaký pěkný situace, hlavně v bojích s křižníky, vám ty superkřižníkový dávají rozumnou výhodu. Bitevky na bok, bohužel, oproti Siegfriedu, ty děla začínají fungovat až na nějaké větší vzdálenosti, kdy mají samozřejmě lepší penetraci, lepší přesnost. U Siegfrieda nejste zase až tak limitovaný tou vzdáleností, na kterou musíte bojovat, protože ty děla jsou účinný od 20 km až vlastně do soubojů na blízko. Takže Ajir, řekněme, jiná, ale obecně si myslím, že malinko horší varianta Siegfrieda. Na druhou stranu zase, jak jsem zmínil, lepší schopnost boje proti DDčkům, víc děl, o něco rychlejší reload, rozumný hečka s velkou penetrací. Takže je to trošku trade-off, něco za něco, obojí se hraje maličko jinak a na to se podíváme právě teď v replay. Takže dámy a pánové,
Dostáváme se do živé hry s Ajirem, tentokrát to zase nebude replay, ale přímo komentovaná živá hra live. Protože měl jsem samozřejmě uložený replaye s hromadou lodí, ale s každou verzí hry ten replay přestává fungovat. Takže mi nezbývá nic jiného, než hrát živě. Zase bude to trošku náročnější, co se týká hraní a komentování zároveň, přeci jenom nebude to asi 100% hra, jako by to byla, pokud bych se soustředil přímo na hru, ale snad i v duchu recenze oceníte, že vlastně live budu vysvětlovat, co dělám, proč to dělám, kam jedu a proč tam jedu. Takže spawnul jsem se u C-čka, jinak je to mapa Mountain Range v modu Domination, čistě devítkový matchmaking, což jsem zmiňoval v přístavu. V tomhle typu matchmakingu, kdy dostanete čistě devítkovou hru, většinou ve hře nefiguruje letadlovka. Takže já se tady připravím k tady k té skalce. Samozřejmě chci být blízko bitvy, blízko kepu, nechce se mi přejíždět úplně mapu, ačkoliv ocenil spíš zrovna na Ajira trošku mapu jinou, která nebude tolik statická, ale tady ten ostrov mi poskytuje jakousi takovou ochranu, pokud se dostanu do nějakých problémů, můžu zmizet, můžu se tady naúhlovat, využívat všech svých děl a jsem celkem safe oproti ostatním vlastně částím mapy a můžu si tady hlídat svoje uhlování čistě proti tady tomu flanku. Ajová první salva Hčka, podařil se oheň, druhá salva APčka, protože ukazovala samozřejmě pok, mířím trošičku vejš a překvapivě tam zapadla citadelka. Což rozhodně se zlobit nebudu. Všimněte si, že k tomu, abyste mohli střílet všema dělama, musíte ukázat poměrně dost velký kus boku, ale dá se s tím relativně žít, mohlo by to být o něco lepší, beru to trošku jako nevýhodu Ajiru, protože přeci jenom musíte být dost vytočený, ukazujete prostě větší část boku, než by bylo záhodno. Neptun se teda celkem správně rozjel včas, takže ta salva asi nebude nějak zázračná, ale co se dá dělat. Takže já se tady podívám na dalšího kandidáta a v tomhle případě je to Gréce, kterýmu se zase snažím střílet na nástavby a tu ten zvýšený bok. Doufám, že APčka udělají svou práci a myslím si, že zrovna v tomhle případě to bude nejvhodnější kandidát ke střelbě, protože abych mohl střílet na ty křižníky tam víc vpravo, musel bych si buď přetočit díla, nebo ukázat větší část boku, což úplně nechci. Ta přesnost na Ajiru je taková smíšená. Občas se povedou salvy jako tahle, tak kdy z 9 granátů trefíte 7. Občas je to takový dost vonky ta disperze, ale se tak nějak musí počítat. Já v tuhletu chvíli jsem celkem spokojený se svojí pozicí, že se nepotřebuji nikam přesouvat. Všimněte si, že si pořád hraju z rychlosti, couvám, jezdím dopředu a salvy po 10 tisících do Gréceho, který si myslí, že je nauhlovaný. A samozřejmě ta superstruktura mi dává dost příležitostí ho celkem slušně čankovat těma APčkama. Není důvod zase střílet Hčka, protože ta alfa na těch Hčkách není zázračná a lepší jsou ty APčkový penetrace v tomhletom případě. I když je bitevka nauhlovaná, má hodně superstruktury právě jako Gréce, tak samozřejmě bude požírat i slušný damage právě z AP granátu. Náš Hizen se tam teda jako vydal hodně nesmyslně dopředu. Hizen rozhodně není bitevka v těch situacích nějak extrémně nablízko. A má velký štěstí, že na tom prostředku té mapy enemy team nemá žádný bitevky, protože ani žádný zapalovač, protože Hizen už by samozřejmě dávno neexistoval, pokud by tomu tak bylo. Já se tady teda snažím pomáhat, aby jsme se zbavili aspoň toho Gréceho a ten Hizen to tam dost paradoxně propušoval bez toho, aniž by se mu stalo něco závažnějšího, takže já tady po té Ajově už nebudu mít na co střílet, to znamená, pokusím se pomoct ještě s Ajovou.
A rozjíždím se samozřejmě už dopředu, protože bude potřeba změnit změnit flank. Takže další salva za 11 000. Zase Iowa má poměrně dost superstruktury a ty APčka fungují slušně a celý flank se podařilo vyřešit. Vzhledem k tomu, že tady nemám teď na co střílet a nejbližší lodí tady byl Fletcher na Bčku, přebijím si samozřejmě na Hčka, protože předvídám, že další salva bude potřeba dát do torpedoborce a snažím teď teda pomoct našemu Benhamovi a podpořit ho tam v tom kepování. Ten Fletcher tam nejspíš zůstal v tom smoku, který v tom Bčku je, případně tam torpí toho Hizena, který má ale podporu Jutlanda, takže by to snad mělo dopadnout dobře na tomhle flanku. Druhá strana, ten Ačkovej flank asi brzo skolabuje. Ačkoliv se tam celkem rozumně drží, já teda na této mapě ten Ačkovej flank dřív rád jezdil, ale poslední dobou se všichni sjedou tam právě do těch ostrůvků a začnou se tam přestřelovat a je to dost těžký k pušování. Takže paradoxně Cčkovej cap, který dřív býval takový ten špunt na této mapě, se poslední dobou dá celkem rozumněji pušovat a vidíte, že to, že klap to, co jsem říkal, to znamená další salva bude do Fletchera, takže mám správnou volbu munice. Pokusím se pomoct našemu Benhamovi samozřejmě s tím Fletcherem. Zapínám si hydro, protože je tady reálná šance, že ten Fletcher mohl torpit, ať už mě nebo toho Benhama, a nerad bych samozřejmě schytal nějaký torpédo. A teď je samozřejmě takovým primárním cílem tady toho Fletchera dostat z kepu, navíc se sem blíží i Black a já využívám toho výborného německého hydra k tomu, abych si spotoval za A torpeda a za B se pokusím ten smoke dojet a toho Fletchera z toho smoku vyhnat, aby se mohli kepnout. Ale vypadá to, že jelikož kepujeme, že ten Fletcher z toho smoku vyjel, uvědomil si nebezpečí, který se tady kolem něj stahuje a s pomocí ještě Jutlanda to vypadá, že vyženeme DDčko pryč. Já teda trošku se mi i líbí, že sem jede ten Black, zatímco mám puštěný hydro, můžu aktivně pušovat do těch torpédoborců a aby jsme získali tuhletu část mapy a zúčastnit se i kepování, což jsou samozřejmě vždycky XPčka a kredity zadarmo, takže proč ne, že Black se tady rozhodl střílet. Chtěl, takže zkusíme ho potrestat samozřejmě, tady na tom Ačkovém kepu je i Taškent a moje střelba teda není zázračná, oni ty DDčka na ty větší vzdálenosti samozřejmě nejsou úplně nejsnažší, taky k trefení, ale Black si tam hrál i s rychlostí, takže já se tady pokusím otočit v krytí tady ty skalky. Trochu jsem se bál té Georgie, která tam byla spotnutá, že mi to pošle, taky že mi to poslala, ale vzhledem ke svý... Ne, tak to byl ten Black, pardon. Špatně jsem viděl ten typ těch granátů, takže já jsem tady celkem safe a můžu se tady pokusit pomoct teď Benhamovi s tím Taškentem. A potažmo i Fletcherem, který tady nejspíš bude. Takže Taškent ve točce. Tentokrát snad zamířím o něco líp. Něco málo se povedlo, 4000 damage nejsou špatný. Už si hlídám samozřejmě i ty ostatní lodě. Taškent už je dost daleko na to, aby ho mohli vytrefovat, takže bych se tady spíš rád podíval na ty ostatní lodě. Žil spíš APček, protože Siegfried ukazuje bok. A tamhle je myslím ještě jeden Siegfried na druhé straně, který je teď teda schovaný za skalkou, ale v tenhle ten moment byla tady ta salva do toho Siegfrieda pro mě taková lepší volba. Zkusíme tentokrát trošičku líp zamířit a samozřejmě se pokusit o nějaký citadely. Poslala mi to Iowa, ale už jsem v couvačce, takže by to neměl být takovej problém. Zase všimněte si, hru si s rychlostí a citadela se konečně povedla do Siegfrieda, který už si teda uvědomil to, že není moc naúhlovaný a vypadá to, že se začíná trošku hejbat tak, aby mi stížil tu možnost citadelování. Takže já už tohle tu chvíli, kdy už ten Siegfried o mě ví a střílí mě i Iowa, zase se pokusím trošku změnit pozici.
zase hraju si s rychlostí, že jo, tak aby Siegfried měl co nejvíc problémů s tím mě trefit. Všimněte si, že tady se celkem vypadí, že jo, ta moje volba toho modulu na dostřel, protože už teď v podstatě nemám jak toho Siegfrieda s tou Ajovou střílet, takže obrácím svoji pozornost k Taškentovi, který ho by nebylo úplně špatný dorazit, navíc je poměrně blízko a náš tým kontroluje teď všechny kepy, takže hra vypadá celkem vyhraně a není úplně nutný se hnát nějak extrémně dopředu. Takže pokouším se tady pomoct ještě s tím Taškentem. Nějaký granát tam naštěstí zapadnul, ale žádný zázrak to není v tuhle tu chvíli, ale jak jsem říkal, hra už je v podstatě vyřešená a už tady budeme spíš jenom paběrkovat. Takže skrů Taškenta, ten už vypadá, že tam zemře, taky se tak stalo. A já si tady pokusím najít ještě nějakou pozici, abych mohl naklovat nějaký damage někde jinde. Jako ideální cíl se mi zdá ten Jean Bart, který má hodně APček a je ke mně relativně nejblíž. Bohužel jsem trošičku se vzdálil ze hry tím, jak jsem tady snipil toho Siegfrieda a střílel to HDčko. Takže musím se trošku přepozicovat. Hra vypadala sice dost vyhraně, ale vidíte, že sice máme kepy, ale na lodě to není úplně nějak zázračný a enemy team tu situaci možná ještě může zlomit, protože teď už asi ne, protože Jean Bart, který celou hru kempil s plnýma HPčkama, byl nakonec vytorpený Benhamem za full. Takže už se nic asi zajímavého nestane. Já tady teda trošku opouštím tu Georgie, protože ty dvě dedečka na tom Bčkovém kepu nemáme jak spotnout. Já bych tam tomu moc nepomohl, neměl bych moc na co střílet, takže se tady pokusím jít spíš s tím naším Benhamem a Georgie a Jirem a pokusit se vystřelit ještě tady na tu skupinu lodí nad Ačkem. Vzhledem k tomu, že enemy team je tak daleko od kepu, tak už nehrozí to, že bychom prohráli, protože ten bodový náskok máme tak brutální, že není v podstatě možno po něj přijít. Iowa je ke mně naúhlovaná, to znamená využívám Gunfeedera a přebíjím samozřejmě na Hedgeka, protože ta Iowa tam hraje dost pasivně, takže jelikož to vypadá, se otáčí, tak jsem tak i zamířil a posílám teda nějaký AP granáty, aby jsme si udělali ještě nějaký ohýnek. Tak, teď byla šance na nějakou pěknou APčkovou salvu určitě, ale vzhledem k tomu, že ta Iowa se asi otočí úplně, tak teď už to přepnutí na APčka bude celkem pozdě, ale zkusím ještě poslat nějakou salvu do nástaveb. Iowa je tam zabavená se střílením toho Benhama, mám takový dojem, takže zase můžu zkusit nějaký číky APčka, ale nevšiml jsem si samozřejmě George, jak jsem tady fokusnutý a tady bylo krásně vidět, že když ukážete bok, tak prostě ty citadely schytávat budete. George střílí pořád po mně, to znamená, já si tady pohraju samozřejmě s rychlostí, naúhluju se a pokusím se něco ještě vrátit. Tak trochu nechtěně jsem ilustroval to, co jsem říkal v přístavu, to znamená uhlování v Ajirovi je naprostý základ. Jakmile uděláte tuhletu chybu, že budete fokusnutý na jednu stranu, zapomenete na nějakou bitevku, nebudete koukat na minimapu a budete komentovat u toho replay, tak můžete být vycitadelovaný velmi snadno. Každopádně hra celkem pohodlně končí. Nebyla to samozřejmě nejlepší hra na světě. Musím teda dát kompliment našemu Hizenovi, že to tam pěkně pušnul. Ačkoliv s celkem nevhodnou lodí na pušování, ale nějakým zázrakem se mu to povedlo. Viděli jste, že APK celkem pěkně fungují, že mají i docela dost penetrace na větší vzdálenosti, vy citadela do té Iowy, pokud bych líp střílel, mohl jsem tam procitadelovat i toho Siegfrieda trošku líp a hra končí teda vítězstvím. Premiák si myslím celkem odpovídající devátému týru, na to, že to je německá loď, to rozhodně není špatná loď, trošku zase těší na hraní, řekněme víc než Alaska, kde stačí si zajet za nějaký ostrůvek a obsadit svým radarem cap a
jenom rozdávat damage a zajíždět si. S Agirem musíte být trošku agilnější, trošku více hejbat, dávat si pozor na bitevky, hlavně do těch bloků. Ten pancíř, když je nauhlovaný, tak podrží, ale pokud ukážete bok, tak rozhodně žádnou bitevku nepotrolí a ty citadely schytávat budete. Krásně to bylo vidět na té poslední salvě z té Georgie. Jinak nastřílet se s tím dá, dej se střílet s tím hečka i APčka, moc jsem teda nepotrefoval ty torpédoborce, protože paradoxně mi přišlo, že na ty, čím jste, nebo takhle, ty jsou prostě nespolehliví v tom smyslu, že občas jsou přesný, občas ne, v duchu takový německý tradice, německých lodí tady v této hře, ale co se týká samotné lodi, tak klidně můžu s čistým svědomím doporučit. Loď to rozhodně není špatná, poměrně silná a je to trošku něco jiného, než třeba takovej, než právě taková Alaska, která je asi nejoblíbenější. Přirovnal bych Adžíra hodně ke Kronštatu s tím, že nemáte radar. Místo radaru máte torpéda a německý hydro, ale jinak je ten herní styl dost podobný. To znamená primárně střídat APčka, hečka jsou trošku horší, ale dá se s tím taky něco trefit a rozhodně to loď, se kterou se dá rozumně nastřílet a dobře, dobře hrát. Takže k Adžírovi všechno, mějte se a zase někdy ahoj.